Ahoj, já jsem Adam, můj pes je pitbull, rypák a diagnostikovali mu rakovinu, kterou jsme léčili CBD kapslema a CBD kapkama. Zhruba na konci roku 2018 v prosinci jsem šel s rypákem na veterinu, protože měl 3 výrůstky, jeden na noze a 2 měl na varlatech a nechali jsme to odebrat, nechali jsme udělat histologii. A na začátku roku 2019 přišli na to, že jsou to zhoubné nádory, všechny 3. Udělali mu sono a zjistili, že má nateklou prostatu a že má 2 melanomy, to znamená, že má 2 uzliny, to znamená 2 nádory. A doporučili mi rovnou chemoterapii, že to je docela velký, že každý z nich měl zhruba centimetr. A to byl moment, kdy jsem to zjistil, kdy jsem začal řešit, jak to budu vlastně léčit. Že ví, že ti nabízejí léčbu, která není úplně easy, rozhodně ne pro 12-letýho psa, nebo ani vlastně pro nikoho. A když si představíš, co to má za následky a jak to probíhá, protože vím, že můj děda to měl a vím, co to s ním udělalo, tak jsem vůbec nechtěl, jako, aby se něco takového stalo. Takže jsem hned říkal, že tuhle volbu asi nechci a že zkusím nějakou alternativní léčbu, načež mi řekli, že to je samozřejmě na mě to rozhodnutí. Tak jsem oslovil Abeda, kámoši, který s tím pracuje, a domluvili jsme se vlastně okamžitě ze dne na den, že mu nasadili kapsle, nasadili mu kapky a začali jsme to léčit touhle cestou. No, je to celkem dobrá klinika, jako prestižní AAVet, a ty lidi jsou tam fakt profíci, takže on o tom věděl, on věděl, že takové věci existují. A říkal, že s tím nemá jediný problém, ale že s tím zároveň nemá zkušenosti. Takže říkal, že klidně, dejme tomu měsíc, dva, uvidíme, co se stane, a vždycky je tady ta možnost jít na tu chemoterapii. Ale nechám to na vás, je to váš pes, je to vaše rozhodnutí, takže se rozhodněte vy. Samozřejmě věřím tomu, že to může fungovat, nemusí to fungovat, uvidíme. Takže se k tomu postavil víceméně otevřeně, nechal to na mě. A za 2 měsíce jsem se tam vrátil a řešili jsme dál. No, na začátku to bylo tak, že při tom sonu zjistili, že ty uzliny jsou zhruba centimetr velký, obě dvě. Prostatu měl obrovskou, to říkal, že to je špatný. A po těch 2 měsících jsem tam přišel, udělali jsme znova sono a zastavilo se to. Takže říká, jako to není dobrý ani špatný, ale je to vlastně dobrý, protože se to nezvětšuje. Tudíž tomu dejme ještě chvíli a přijďte znova, dejme tomu za měsíc a uděláme znova tu kontrolu a uvidíme, co se bude dít. Že ono to začíná fungovat během 1 až 2 měsíců, ta látka. Takže říkal, hele, asi to, co jste mu dal, to, čím jste ho začal léčit, evidentně zabralo a minimálně to jako zastavilo ten proces a uvidíme, co se bude dít dál. Takže přijďte za měsíc a zjistíme, co se děje nebo neděje dál. Přišli jsme tam znova a on mi řekl, že se to zmenšilo. Oba dva ty nálezy se zmenšily zhruba z centimetru na půl centimetru, 0,6. Fakt skoro o půlku. Říká, že to je super zpráva, že to je jako, že je sám překvapený, že to evidentně funguje velmi dobře a že můžeme klidně přijít za 3 měsíce. Což mi obrovsky spadnul kámen ze srdce, protože vlastně od začátku roku, leden, únor, březen, bylo pro mě nejtemnější období, kdy jsem fakt přemýšlel nad tím, co s tím psem bude nebo nebude, a že je s tebou 12 let a už myslíš, jako je na to nejhorší, v podstatě jsi s tím smířený, protože víš, že to není sranda úplně. No a když mi řekl tohle, tak se mi obrovsky ulevilo a říká, přijďte za 3 měsíce, vypadá to velmi dobře. A přišli jsme za 3 měsíce a on mi řekl, že to zmizelo. Že oba dva ty melanomy zmizely, prostatu, že má furt zvětšenou, ale že ty hlavní nádory jsou pryč. Mám spoustu kamarádů, kteří trénují, ať už thai box nebo nějaký sporty, a potřebovali ode mě nějaký CBDčko, potřebovali něco, aby mohli líp spát a regenerovat. Takže jsem jim to sehnal a na základě jejich dojmů a jejich zkušeností jsem věděl, že to fakt funguje. A že minimálně, že to regeneruje, že se jim zlepšil jako spánek, že jsou víc odpočatý a tak. Takže věděl jsem, že to nějaký dobrý účinky má. Na sobě ne, protože jsem to na sobě nikdy neskoušel. A až potom, co jsem vlastně to aplikoval na svém psovi, tak jsem zjistil, co to dělá. Kapsle, CBD kapsle na bázi kakaového másla a extraktu, jak dlouho trvala? No, v podstatě stále trvá, protože stále to dostává a
je to od začátku roku 2019 do teď. To znamená, že teď je to 8 měsíců cca, co stále to dostává. Co stále dostává kapsle i kapky. Já se jmenuji Adam, jinak taky Rest, dělám rap. Tohle je můj pes, který se jmenuje Rypák. Je mu 12-13 let, nevím přesně, protože jsem ho našel, když mu byl asi rok. A na přelomu roku 2018-2019 mu našli rakovinu a zastavilo se to po 4 měsících užívání CBD, kapslí a kapek.